Takže čau lidi, zdravím vás, já Lety u dalšího videjka a toto videjko, jak se z názvu poznali, je ukázání, jak jsem vytrolil Xaviera. A jelikož nechci datlovat, tak tady nebudu moc chodit, jenom prostě se fakt pokusím co nejméně. A jak vidíte zadělal jsem mu všechny okna takhle. Zadělal jsem mu všechny okna woodem, dřevem opracovaným, ale on si to rád uklidí 100%. A chcete vědět, proč mě vytrolil? Teda proč jsem ho vytrolil? Protože mě takhle ubytoval v takové malé místnostce v garáži, což se mi samozřejmě nelíbí. Takže jsem mu takhle to krásně trošku zabarikádoval, snad se na mě zlobit nebude. No, zlobit nebude. Sice už mi psal, že mě zabije, že jsem už mrtvý člověk a tak dále, ale to je jedno, ne. Takže já si s vámi teďka chci tímto rozloučit. Zase tohle to bylo prostě jen tak krátký videjko, aby prostě nějaký videjko bylo. Dejte like, dejte odběr, pokud ho u nás ještě nemáte. Like dejte pouze pokud se vám video líbilo, nebo pokud se vám nelíbilo, tak nám dejte taky like. A pokud se vám video líbilo i nelíbilo, tak dejte taky like pro Xavio nebo pro mě, je to jedno. A nějak se něco napište do komentářů, jak se vám toto líbí, jak jsem mu krásně zabarikádoval. Jinak Xavio, musím tě pochválit, měl se tu hezký. Snad si to spravíš. Takže čau.